Tak jako potůčky z Bílokarpatských hor dávají sílu potokům Březové, tak i ty scházíš z kopce do údolí, zasažen energií tohoto místa. Ozvěny, jenž zní mezi kopci, převzali Březované do svých písní a tanců.
Nacházíme se na Březové v památkovém domečku. Já jsem členem folklorního souboru Dúbrava, který tady vznikl před 40 lety. My jsme ho zakládali spolu s bratrem. My tady se snažíme zachovat staré březovské tance, které nás naučili naši rodiče, kteří byli členy souboru, který pracoval před námi v letech 1971 až 1975. Tyto tance jsou zaznamenány některé i v Akademii věd, v archivu, a ty tance učila paní Vaculíková, naše předchůdce. Je to ta paní, co je úplně vpravo na této fotografii. My jsme tyto tance zpracovali do choreografického pásma a prvním tancem v tomto pásmu je zahradnická, kterou vám teď ukážeme. Dalším tancem v naší choreografii je šotyška. Taky se jí někdy říká šotečka. Na ní pak navazuje tanec sárečka, což je klenot, protože ten se netancuje nikde v okolí. Je to figurální tanec, který tancují čtveřice, proto máme sestrojené 2 čtverky. V sárečce přecházíme do valčíkového tempa a tam tančíme šátečkovou. Tu vám ukážeme teď. Posledním tancem v choreografii je březovská. Je to sedlácký tanec, tak jak v každé obci mají svůj tanec, říká se tomu sedlácká obecně, ale v Nivnici mají nivnickou, v Dolněmči dolněmčanskou, v Horněmči horněmčanskou, my máme březovskou. Je specifická tím, že je tam podtrhávaný krok a jiným krokem jde muž a jiným krokem jde žena v tomto tanci. To uvidíte v následujícím střihu. Ještě se já podívám tím březovským zahradám. Mám tam jedno potěšení, a to si já zavolám. Tyto tance se snažíme zachovávat, protože jsou naším kulturním dědictvím a my jsme je zdědili po svých předcích, kteří je před mnoha a mnoha lety vytvořili, tančili je, naučili je svoje děti a takto nám zůstávají zase pro další generace.
Jsem moc ráda, že se všechno vydařilo. Chci poděkovat všetkým, kteří se na tom jakkoliv podíleli a proto je dobré to aj spláchnout. Pavlo, připíme si na to, že se to podařilo. Děkuju. Děkujeme všetkým. Březované svým nářečím v molové tónině stvořili na 300 nápěvů, které tolik miloval Janáček. Neubráníš se slze při zpěvu březovanek a neudržíš nohu v klidu při rytmu jejich tanců. Zaposlouchej se do minulosti našeho kraje. Ej, lásko, lásko, ty nejsi stálá, jako voděnka mezi brehama. Tak si posteskla mladá březovanka nad nešťastným osudem a ani netušila, kolika srdéček se dotkne. Světýlko z minulosti ozářilo budoucnost a nám hrdost velí svítit dál jako světlušky z Karpatských hor.